Zdravím vás všechny u dalšího videa. Dneska se podíváme na další výrobek od společnosti Tasmanian Tiger. V tomto případě je to chest rig s názvem Combi Rig. Takže pojďme na to. Jak jsem sliboval už v úvodu, dneska se podíváme na další část taktického vybavení od společnosti Tasmanian Tiger. Ještě jednou, tenhle model se jmenuje Combi Rig. Proč Combi Rig, to vám řeknu v průběhu následujících minut. Klasicky začneme konstrukcí, podíváme se na materiál, řekneme si, jaký jsou kde kapsy, podíváme se, kde je další úložný prostor, jak se sem dávají ty zásobníky a spoustu dalších informací. Jako materiál zde byla velice dobře zvolená Cordura 500D. To 500D je lehký, zároveň je velice odolný a co si budeme říkat, je to Cordura, takže tady můžeme očekávat velice dobré vlastnosti. Ať už je to všestrannost, ať už je to odolnost proti prodření, odolnost proti roztržení, pevnost vtahu nebo odolnost vůči mechanickému zásahu nějakého předmětu. Můžeme si všimnout, že konstrukčně je ten chest rig velice dobře zvládnutý. Přední 3 kapsy na zásobníky, spousta dalšího úložného prostoru. Mám zde ROC spony pro rychlé odhození, to si ukážeme v pokročilejším stádiu z toho videa. Samozřejmě ramenní popruhy jsou polstrovaný, zádová část se kříží, aby nám ten chest rig seděl na svém místě a spodní část máme doplněnou takovým popruhem, který je taky nastavitelný a vlastně drží ty kapsy u těla. Teď se otočím, abyste to viděli. Pokud jste si všimli, máme tam takovou spojovačku, která vlastně navádí ty ramenní popruhy, aby byly krásně křížem a zároveň, aby se nám nikam nerozjížděly, což je paráda a za což samozřejmě Tasmanian Tigeru děkujeme, protože takovéhle věci jsou přesně ty věci, které je dělí od standardních výrobců. Už jak jsem se otáčel, mohli jste si všimnout spousty úložního prostoru. Teď si půjdeme projít každou kapsu po pořadě, aby jsme věděli vlastně, co nabízí, co se tam dá umístit a jestli má nějaké další modulární výhody. Začněme tedy těmi předními kapsami na zásobníky. Celkem zde máme 3 dvojité kapsy na AR-kové zásobníky, které jsou zajištěné pomocí klopy, která je uzamykatelná na Fastex sponu. To samozřejmě není jediná možnost, jak tyhle kapsy mohou fungovat. Můžeme se podívat. Kapsy jsou samozřejmě stahovatelné pomocí bungee cordu. Máme zde několik různých možností, jak tu kapsu zajišťovat. Mohu například sundat ten kryt velcro panelu, schovat ho takhle hezky do zádu, tady to rozepnout, v tuhle chvíli to mám zajišťovaný jenom na suchý zip, nikoli na tu Fastex sponu. Stejně tak mohu kompletně celý ten dílec vlastně tu klopu vzít a vyndat ji ven. Hodíme si ji takhle vedle a ukážeme si, co nám tady vlastně vzniklo. V tuhletu chvíli vrátím zpátky kryt toho suchého zipu, toho velkra a mohu mít to pouzdro takzvaně právě stahovatelný na ten bungee cord. Vezmu, udělám uzel, vlastně se mi kompletně celá ta kapsa stáhla, mám ji otevřenou, nemusím se prát s žádnou klopou, to je o tom, jak to každému vyhovuje, jo? Je to v nějakých osobních preferencích, já třeba mám rád ty klopy, protože je to všechno takový ucelený, nepadáme do toho žádný nepořádek, nemám v tom žádný prach, písek, nic takového, každopádně někdo má radši tohle, protože to je mnohem použitelnější, v tuhle chvíli, když potřebujete přebít, jenom stáhnete vlastně do strany ten bungee cord, vytáhnete zásobník, můžete přebíjet, jo? Takže všechno má své pro a samozřejmě i své proti. Ale jsem hrozně rád, že Tasmanian Tiger tady udělal tyhle možnosti, že si každý může zvolit vlastně to, co mu nejvíc vyhovuje. Samozřejmě ty kapsy jsou komplet celý stahovatelný. Tady ve spodu máte brzdu, tam zatáhnu, kompletně celá ta kapsa se mi stáhne, v tu chvíli drží ten zásobník mnohem líp, je to celý modulárnější. Pokud by vám tam ten bungee cord vadil, chtěli byste mít jenom takhle pěkně tu kapsu zajištěnou vlastně pomocí té klopy na ten Fastex, nebo jak jsem říkal, na suchý zip, můžete samozřejmě ten bungee cord vyndat. Jo? Ten horní, vlastně ten postranní, který máte, kterým stahujete tu kapsu, tak ten tam vždycky je lepší mít. Poslední vychytávka u z těch zásobníkových pouzder je, že když si vlastně otevřu to pouzdro, vyndám si zásobník, tak bez problému můžu tu vnitřní vložku, která mi vlastně rozděluje ten prostor, vyndat.
a mám z toho jeden velký souvislý prostor. K čemu to je dobrý? Díky tomu tam můžete umístit buď to něco jiného než ty zásobníky, anebo někdo to má zkrátka radši, protože ten prostor je takovej nedělený a vlastně působí mnohem celistvější. Komplexně ty kapsy jsou velice dobře konstruované, posazený přesně na tom správném místě. Samozřejmě můžete si přitahovat nebo povolovat podle toho, jak jste vysoký, díky tomu zádovému systému, který je celý nastavitelný. Ty kapsy mají ve spodní části otvory pro odtok kapaliny, tedy vlhkosti, což je super tam mít. Co se mi na tomhle chestrigu líbí, je ta modularita. Jak jsem říkal, kombirik, můžeme si to přenést vlastně i do té modularity, do té variability z těch pouzder na zásobníky. Samozřejmě pouzdra mají na bokcích moléčko, abyste si tam mohli umístit nějaký další pouzdra, nějaký další věci. V tomhle případě tady mám například svítilnu od společnosti First Tactical, z druhé strany mám zavěšený nůž, abych demonstroval to, že vlastně tam můžete dát, co potřebujete. Samozřejmě to moléčko je i tady ze strany, takže můžete dávat věci i mezi ty zásobníky, jak každý uzná za vhodný. Od těch zásobníkových pouzder se můžeme přesunout směrem dolů. Zde najdeme univerzálu, vlastně to univerzální pouzdro, kam si můžete dát, co chcete. Doporučuji tady mít například obvaz nebo turniket nebo něco podobného, jelikož tu kapsu můžete bez problémů vzít, sundat ji a dát ji vlastně svým kamarádovému parťákovi. Z druhé strany té kapsy jsou potom 4 poutka na umístění chemického světla. Kapsu si vrátíme zpátky a budeme pokračovat. Když jsme u té hlavní části, vlastně u té přední, tak než se dostaneme dál, ještě je tady jedno pouzdro, je to taková kapsa, která je umístěná tady nahoře. Pomocí dvoucestního zipu se dostanete do poměrně fakt velkého prostoru, který vlastně je komplet přes celý ten hlavní dílec. Uvnitř té kapsy naleznete i velcro panel, takže tam dá umístit například zbraň, nicméně samozřejmě jsou i lepší místa, kam ji umístit. Tím jsme si probrali vlastně tu hlavní část, můžeme se tady přesunout na další kapsy. Těmi jsou 2 univerzální kapsy na bocích, kapsy jsou opravdu rozměrný, na povrchu nalezneme nízkoprofilový laser cut molé a samozřejmě i velcro panel pro umístění nějakých dalších věcí, které bychom tam chtěli mít, IDčko nebo krevní skupinu, zkrátka co vás napadne, co je potřeba tam umístit. Můžeme se podívat, jak je kapsa zhruba velká. V téhle mám momentálně umístěnou lékárničku. Kapsa se otevírá vlastně hezky až sem takhle. Dejme tomu téměř do 180 stupňů. Uvnitř mám, jak jsem říkal, složenou lékárnu. Co se mi líbí, je opět dole odtokový kanálek a takový menší pořadač na umístění různých věcí. Dobře si zapamatujte tuhle část, budu se k ní za chviličku vracet. Tedy jedno pouzdro na levé straně, druhé pouzdro na pravé straně. Tím jsme tak nějak vyčerpali všechen uložený prostor, který vlastně ten chestrig nabízí. Samozřejmě můžete si umísťovat pomocí moléčka další věci na sebe a co je super je, že tenhle chestrig je kompatibilní s batohem Assault Pack 12, také od společnosti Tasmanian Tiger. Nebudu vám v tomhle videu ukazovat, jak se vlastně tyhle 2 prvky spojí, ale prozradím vám, že díky tomu získáte plnohodnotnou zádovou část, kam si můžete umístit i balistický plát. Pokud je to video už hotový, dávám ho nahoru do ička, pokud ne, tak nás určitě odebírejte, abyste si právě takovýhle videa všimli, až ho sem přidám. Když jsme u těch balistických plátů, samozřejmě chestrig standardně nenabízí umísťování balistických plátů. Může sloužit ať už samostatně, anebo v kombinaci s nějakým nosičem. Nicméně tohle je trošičku jiný chestrig, jak jsem říkal, jmenuje se kombirik. Kombirik si můžeme přenést právě na kapsy, na spojení s batohem Assault Pack 12, ale také na umístění balistických plátů. V tomhle případě zde máme jednu kapsu, když si otevřu, tak zevnitř vytáhnu takovýhle dílec. Ten dílec slouží k tomu, abych právě mohl umístit balistický plát do tohle z toho chestrigu. V rychlosti si jenom spojíme, máme tady velcro, přiděláme na druhé straně samozřejmě zase velcro. Tak, tyhle dílce se obtočí kolem ramenních popruhů, zajistí v zádové části. Tak, díky tomu jsme získali prostor, kam se dá právě umístit balistický plát. Ten umístíme samozřejmě z vnitřní strany, celý se tam zajistí a máme ochranu zepředu. Říkal jsem vám před chvilkou, ať si pamatujete dobře, ten vnitřní prostor téhle kapsy, jelikož i do těch kapes se umístí balistická vložka, spolu potom v kombinaci s tím zádovým, s tou zádovou částí, vlastně s tím batohem, máte plnohodnotnou ochranu toho těla pomocí balistických vložek, což je fakt super, jelikož z toho chestrigu uděláte hned nosič plátů, což je opravdu paráda a je to velice dobrá výhoda.
Pomaličku vyčerpáváme všechny informace, které jsem vám o tom chest rigu chtěl říct. Než se dostaneme ke konci, chtěl bych zdůraznit poslední věc, která se mi hrozně líbí. Určitě jste si všimli tělen z těch zvláštních spon. Jedná se o ROC spony pro rychlé odhození kompletně celého z toho systému. V praxi to pak funguje tak, že máte zde malou šipku, takovýhle hezký madla, které jsou opatřený smršťovačkou, aby se neklouzaly, jsou ideálně dlouhý. Zkrátka jenom zatáhnu a celý ten dílec odhodím. Velice jednoduchý, zároveň následné spojení, je také rychlé, cvak, hotovo. Mám je na obou dvou stranách a zároveň i u těch ramenních popruhů. Nevím, jestli jste si toho všimli, nicméně v okamžiku, když jsem odepnul ten dílec, odhalila se mi tady ještě jedna kapsa. Ta kapsa slouží na rádio, mám ji z obou dvou stran a pokud ji tam nechci, můžu ji velice snadno vytáhnout a vlastně oddělit od toho prostoru. Každopádně velice dobrý způsob a velice dobré umístění pro držení rádia. V okamžiku, dám ten komberik zapnutý, mám vlastně ty vysílačky tady. Velice jednoduše ji vytáhnu, můžu komunikovat, zase ji vrátím zpátky, nebo ji můžu mít spojenou s nějakou náhlavní soustavou, ale vždycky budu mít tady nahoře klasické štelování pro změnu frekvence, hlasitosti a podobných věcí. Tak přátelé, tím jsme se dostali ke konci dnešního videa. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost, ještě jednou pro shrnutí. Komberik od společnosti Tasmanian Tiger, velice dobrá variabilita, skvěle nastavitelný, ty hlavní kapsy na zásobníky, spodní kapsa odjímatelná, předatelná nějakému našemu kolegovi, boční kapsy na nějaké další věci, systém pro rychlé odhození, možnost vložení balistických plátů, abyste z toho udělali vlastně nosič a měli plnohodnotnou ochranu. Co se mi fakt líbí, je ta variabilita tohohle z toho systému, kdy si můžu umístěvat co kam chci, můžu si zvolit, jestli chci mít vlastně ty zásobníky umístěný takhle, pomocí klopy, suchýho zipu, fastex spony, čehokoliv chci. Takže děkuju za pozornost ještě jednou. Nakonec si ukážeme, jak vlastně může celý tohle rychlé odhození vypadat. Vezmu jeden, odhodím, druhý, odhodím, tím se s váma loučím. Mějte se krásně a u dalšího videa zase někdy. Ahoj. A taky nás nezapomeňte odebírat, sledovat, lajkovat, komentovat, zkrátka všechno, co vás napadne. Budu se těšit. Ahoj.